zvoní budík. 11 hodin. Hej, už je 11. I cože? Tak to tady máme všechno nachystané, jo, tady brambory, chleba, salámek, kuřátko, rajčata. Jo, super, teď to jenom ještě zatopíme a je to, tak super. A než to ještě nalijeme vodu do konvice. Tak, hodíme brambory. Tak. Přiložíme. Já tam mám takhle to kuře. Nemáš zápalky? Jo, mám. Počkej, tak. Co je? Ty jsi mi to svoukl. Já ne? Ty vole, ono asi začíná pršet, hele. No, začalo pršet. Co teď? No, jsme v prdeli. Počkej, ano, jestli takhle deštník, tak to pomůže, ne? Ne. Odnesem to dovnitř. Podávej mi to. Tak. Šup. Tak. Ještě něco? Už je tohle. Tak, hezky dáme do pice. Tak. Super. Tak. Co teď? Já to tam to ještě takhle zapálím, hodím dřevo, a pak mám zase zapálky. Tady. Tak. Šup. Tak. Co je za s tím do prdele? No jo, no, ono to kapí ze zhora. A já to dám takhle, no, když tam a něčím to zacpí. Ty vole, snad nespadnu. Nemám ten posraný kapesník. A, tady. Tak. Už by to nemělo kapat. Tak. Šup. Ok, teď si to konečně můžu zapálit. Do prdele dneska, já mám dneska den, ty vole. Bože, ty seš amatér, neumíš ani blbou zápalku zapálit. No dívej, čum na to. Ty vole. Ještě tady ti to teče. Neboj se, a tady je to prázdné, tak dáme tam toto. Tak. A tady to zase teče, no prdele. Tak. No. No, myslím, že jsme to vyřešili dobře, ale co teď budeme dělat? No, já nevím, hele. No, doufám, že už neprší. Ještě tam trošku prší, no. A, hele, že by přestalo? I to je možné. Gosh. Máš pravdu, ono to normálně přestává. Ono to asi normálně vážně. No už neprší normálně. No. Tak. A teď to konečně můžu zapálit. Tak. Tak se blmej, ty vole, když už venku neprší, musíme nejdřív opravit tu střechu, ty vole. A teď tu, jo, a teď se hezky podívej na tu střechu. Čum, jak vypadá. No tak to vypadá hrozně. Do prdele, snad to bude držet. Je, ti vole. Srdcajky mám si. A kde to je? A tady mám tu desku. Ježišmarja, ta střecha se vážně tak kýve docela. Ty vole, snad to nespadne za chvíli na mě. Ty vole, ten barák každou chvíli spadne normálně. Ty vole. Ha, do prdele už drž, kurňa. No, tady máš tu desku. Ty vole. Já se bojím, že spadnu, hele. A, už to drží. A musíš se víc nahnout. Už to skoro mám já, do prdele. Ty vole, jde to sem, do prdele. Kámen cítím. Barák je v ceku. Ty ukáž? Ty vole, barák drží. Ale čum na to, jo? Dívej, jak to pořád se k tím mácí, jak u blbejch. Je, teď to na mě málem spadlo. Ukáž. A stůj. Vidíš to? Co teď? Mám nápad, hele. Už jsem na to zapomněl. No jasně! Tak hezky to napneme, ať to bude držet. Natluž to do země. Jak?
To bude držet, doufejme. Takhle napneme, šup. Máš to? Počkej, ještě to také musím k sobě přitáhnout. No taky, tak. Jo, jak si to kýmácí. Už by to mohlo držet. Ty vole. Tak, teď hezky půjdu na tu střechu, tak. Ach, tady ukradneme od souseda nějaké věci, stejně nepotřebuje. No, tohle ještě vezmu. No, tak jako vidle na podávání si taky půjčím. Tak. Kam to nám je, třeba sem. A tady máš takhle. Tady ještě nějaký tác. No, co na to říkáš? Ty vole, já si myslím, že je dobrý, hele. Už by to mohlo držet. Krásně všechno tady zabezpečené. No. Já si myslím, že jsme to udělali dobře. No, tak to jsme nevyřešili. Hezký stolek. Ty co tam zase dělá do prdele. Prdele, jak to tam tě dostat? A já už to sedu prostě, šup a je to. Je, jo, a do prdele. A do prdele. O, oh, pane bože, na to se nemůžu dívat. Ukaž ty vole. No do prdele. Ty jo. No, co teď? No, asi se znáš stanou bezdomovcí. No, tak to jsme v prdeli. Gáš, ještě aby začalo pršet. No, to je dneska den úplně napít.